Já prostě píšu neúhledně a když píšu ve OneNote, tak se to pak můžu jako později upravit podle sebe a líp se mi z toho učí než z klasických poznámek. Tématem naší dnešní praxe bude chmel. Uděláme si tady na chmelnici několik fotek. Vždycky si uložíte do tabletu a potom si to v knihovně společně zpracujeme. V levém horním rohu byste měli spustit aplikaci OneDrive. Tady všichni máte zápis z praxe a můžete v podstatě vytvářet protokol. Já bych od vás chtěl stručný zápis o pěstování chmele, doplněný vašimi fotografiemi. Střední škola zemědělská a potravinářská v Klatovech je členem programu Microsoft Showcase School. Navíc někteří učitelé této školy jsou členem programu Microsoft Innovative Expert Educator, což této škole dává maximální míru podpory od společnosti Microsoft. Jsme proto rádi, že jsme mohli být součástí a pomohli jsme této škole vybudovat mobilní tabletovou učebnu. Díky tomu tato škola může ostatním školám v regionu pomoci snázeji a rychleji nasazovat technologie společnosti Microsoft. Že v naší škole máme momentálně dvě řešení. Jedno je postavené na klasickém client-server a to mobilní tabletovou učebnu, která je postavená na řešení Office 365, Azure Active Directory a Microsoft Intune. A díky tomuto nástroji mohu spravovat, zabezpečovat a stavovat aplikace do těchto mobilních zařízení. Od minulého školního roku máme nový způsob licencování, kdy jsme se zapojili do programu OVS, kdy naši žáci a zaměstnanci mají možnost přístupu k nejnovějšímu softwaru firmy Microsoft. Pracují na Windows Edu 10, pracují na Office 365 a Office 2016. Nový Windows 10 jsou prostě krásný.